V roce 2004 časopis Nugget Čertovo kolo zmínil, že při výslechu není možné používat termín výslech, pokud je vyslýchaný hluchoněmý. Aha. Otázka. Jak na to reaguješ? Mám rád, nemám, moc mi nechutná ketchup. Ketchup není úplně moje oblíbená věc a vlastně se tomu dostím, že je tak populární přístroj do jídla. Já občas říkám takové zajímavosti o mě, jako který nikdo moc netuší v momentě, kdy mám pocit, že ta konverzace moc nikam nespěje, tak to chci jako zachránit tímhle způsobem. Co vlastně s tím, že ženský orgasmus mýtus nebo na každém šprochu pravdy trochu? Zajímavý je, že čím dražší ten ketchup je, nějaký ty luxusnější značky, tím méně mi chutná. Takže já většinou ocením, byť ten ketchup fakt nemám moc rád. Mají gebot, všechny pohlaví, nebo je to čistě výsada těle ze samotností? Takový ten velký ketchup, takový ty červený plastový pixle, co...